Takže, já vás zdravím, dámy a pánové, je tu Supamob, je tu váš oblíbený reakční kanál, je tu Kylo. Osáblí! Je tady Horáno, ahoj, a dneska reagujeme na Separa track International, producent Matej Straka. Fligo. Feet. Fligo je na featu, na toho jsme už reagovali, že jo, na Most Wanted. Uh-huh. Se tento americký rapper objevil, už si ani nepamatuju, kdo to... Jo, to byl ten Most Wanted. Ta první reakce z těch ten černo, no. Jo, už vím vlastně, kdo to byl. To byl dobrý track, to bylo asi nejlepší. To bylo v tom Central Parku. Ty bubliny. Tak jsem házeli těma. Yes, moc dobrý track, ten mě fakt bavil. Jako asi nejvíc těch, co asi vyšlo, no. Jo, pravda. Máme tady Separa, vypadá to, že přijde velice nabité album. Jeden snad nejočekovanější feed na československé scéně. Vlastně Snoop Dogg. Snoop Dogg, jo. No ale jako mimo i toho Snoop Dogga. Tak tam je skoro, jako dá se československá scéna, no. Kromě Rytmusa, no, což je pochopitelné. A Krom Kelina, což... Jasně, tak není tam úplně každý, jasný, no. Ale jako je tam hodně lidí ze scény, kdo tam je všecko? Izo, Viktor Šín... Nick Tendo, Vesták. Samej? Asi jo. Samej myslím, že jo. Jako většina, no. Nevím, jasný. To jako naspaně. A jmenuje se to vlastně Flow Demort. Jo, Flow Demort. No, jsem zvědav, hlavně na ten track s tím Snoop Doggem. No, to čeká jako všetci. To bude asi hodně. Ale jako mohl, kdyby vyšel klip, to by bylo hodně zvěstný. To asi už chceme moc. To by ale... asi musel ještě víc vyplatit, no, Separ. To asi jo, aby Snoop Dogg s ním někde lítal, někde v Americe, to... To no, oni jasný. Se podle mě ani neviděli. Ne, to asi ne, no. Tak. I když takhle Separ tam byl v té Americe, takže možná... Těžko říct, třeba se to dozvíme. A ještě než začneme. přesně tak. Konečně, Karel se na to teď vzpomněl. Dejte like, dejte subscribe, podpořte nás na Instagramu, yes. Budeme rádi. Za chvíli bude snad Hero. Bude všechno. Kde bude nějaký prémiovější obsah. Budeme natáčet vlogy, zase se k tomu vrátíme. Chystá se hodně věcí, takže jdem reagovat. Tímto bych to uzavřel. Začali po mne vrúsať, to zostali len kuká. Teraz im hovorí, chcej sa učiť, tak sa usáď. To ten outfit jsem viděl na Instagramu Separa, jako hodně brutální. Jako... Jo, tak k němu, on je takový mohutný, velký, jakože... Tak je, ten by mohl do toho basketbalového týmu, jak jsme říkali. jo, jako on je asi taky dost vysoký. Je, určitě bude, to bude jak Nintendo, no. Podle mě nebude vyšší jak Nintendo, nebo tady. Jasně, no, podobně. Jako už jsem ho viděl naživo, ale jo, je vysoký hodně. Jinak chtěl jsem říct, že se mi prostě líbí, že Separ je fakt... Ten rapper, který prostě nezaspal, no, z té staré, jakoby už vlny, že jo, Separ už je tady jak dlouho, jako... To, hlavně jako hodně spolupracuje s těmi lidmi, jako jo. Tady vidět. To si myslím, že je důležitý a prostě to mě na tom právě baví, no. Že on... Že dávají prostor, no. Že je furt fresh, jako, je furt fresh. Je. Separ prostě, o kom by se třeba dalo říct, že... Jako zaspal? No nezaspal, prostě tak není tom tak otevřený, nepotřebuje to. Třeba za mě třeba Vladimír 518. To už asi tak ti to ukončili, no. Jakože, ne že by byli omezení, ale prostě už... Nechytli ten vlak, no. Ale to ani nechci říct, on podle mě by ti tady řekl, jakože nepotřeboval chytit žádný vlak. No jasně, ale tak... On jako nechtěl jako, si chytat nějaký vlak. Ale Separ drží krok, je to vidět. Ve stylu. Jo, tak furt stále je to jako podle mě... Jeden z nejvíc fresh rapperů vůbec tady na scéně. Jo, to a jak dlouho tady je, že jo? Není to prostě nikdo... Jo, teď se nebavím o mladých nějakých prostě... Nemluvím o Hákru, kteří už jsou tady taky dlouho, ale ti jsou za mě jako fresh. Tož konspirací flat, že jo? Co jako tak nový, že jo? Mladí. No jasně, tak to je úplně jako... Tak jako tím nejmladší... No. Ty ani nepočítám, tam se ani jako... Ne, tam se nedá říct u nikoho, že by byl z nějakých starých kolejí. Ti jsou té tak. Jdem dál. Ukážem ti jak na to, nejak to iba dúfam. Spravím to zadarmo, pre obohatenie ducha. Synonymu slova úspech, som jeho pravá ruka. Zamrznuté zuby snou vlád ako luka. Medzinárodné aktivity sú moja súčasť. Keď nedopraješ, nepúďte ti to práde, ty suka. Medzinárodné aktivity sú moja, neviem už co řekl. Ale vlastně tady to album to je vlastně o tom dost svědčí, bych řekl, to, co tam rapuje. The way I'm in phones, I'm niggas is falling, that's why they got attitude.
Passport is tighter like we taking a trip out of Malibu. Tam zmínil Weezyho. Jo. To je Lil Wayne. Není to Wiz Khalifa? Ne. Je to Lil Wayne, jo? Jo. Je to Lil Wayne. I'm in the game in my own lane. They know flea gon' kill it. I want my sway up in the rain. You silly niggas ain't drippin'. Flow on flames, no propane. Shit get hot like skillet. Up in the farm, skidding. Remember these niggas was skimming. I made it killing. Bean joint killing. If you don't get it, then you don't get it. Niggas in there, you can't fit in. I'm top price, niggas be bidding. Take your life, niggas be kidding. Shit get hype with no selling. This you with crush shit, this ain't digging. Yeah, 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 yeah. Yeah, we international. Passport decided like we should be taking a trip out of Malibu. The way I'm informed, them niggas is foreign. That's why they got attitude. My bitch is foreign, I'm sexy and born. Tady ten look, který tam má v té masce, mně přijde, že tohle prostě definoval tady ten jít. No jakože kupu. To je úplně on prostě. Jakože mě skoro jako vidím že? Ho, skoro vidím ho, že prostě, jako jasně, jít nedrží patent na masku, ale prostě přijde mi, že fakt, on je ten rapper, který to tady definoval. Ta maska, ta kukla a ty brýle, to je jít. Hodně ten, že jo, drill, že jo, hlavně. Jako v UK, hlavně jako se jede, jakože to ty kukly, že jo. Jo, ale tady ten styl, jak to má oblečený, jakože takhle pod tu pusu a ty brýle. Jasně, jasně jako kukly, jasně, neříkám, že Yeet je jediný rapper na světě, ale takhle, jak vypadal prostě, tak to nosí ten Yeet prostě. Ale dobře, dobře tam jako vypadá. Jakože to má přes tohle, jakože má celý oblečení vidět. Jo, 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 tak. Jo, jo. Jak tam je s těma grills, úplně. To je hustý. Lietame po celom svete len kvôli tomu, že môžeme na ruke roli. V kufri mám dream za 50 volím. Púšťam tie love jak Nusret solím. Aký frajer, kde koniec ho vychovať a jak ho... Púšťam tie love jak Nusret solím. Hej, třeba Nusret solím. To jsi znusil. Úplne si mi znesympatizoval. Ten jo, tož po mistrovství se to předvedl ve finále. Ale nejenom, a i to ta kauza s tou třešničkovou. Jako to, jak to dopadlo, ona se k tomu vyjadřovala, on jí nedal ani korunu. Ona to myslím ještě k tomu prohrála, ale jako, no kdyby jí dal 10 mega bokem, řekl, nebo mega. buď ticho, vyrovnáme se tak, řekl bych, OK, dobrý mimosoudní vyrovnání. Ale on jí myslím, že z toho ani snad jako, ani korunu nestala za takový zranění, nebo něco, že se soudil, no prostě vůbec necením toho člověka. Je no, fakt, že je úplně umělej, no. Na to, jak je jim jak měl ten hype, jo, jo. To jsem ho měl rád, to mi přišlo cool. To je taky, jako, že to dlouho, že jo? To už bude jako... Pff. 5 let, no. 5 let je tady, jo, ale jako, to, co předvedl na tom mistrovství světa, to jako většího... Vtíráka, byť to neviděl. To jsem neviděl, no. Jakože nic jak jako větší ostudu, fakt, nus. Tak jako ono se jako těžko udržuje, jako těžko se udržuje pozornost, že vlastně jako jsi posledný díky tomuhle. No, že jako trošičku, nebo je mi to jedno, no. Ale prostě, že Separ, jako já bych ho třeba, kdybych byl já na Separovém místě a věděl, neměl no. Takový názor na Nusret, ten nezmínil bych ho. I když je to jedno, jako no, se nikdy nerozví o tady tom songu, ale i tak je to čurák. Passport is tighter like we should be taking a trip out of Malibu. The way I'm informed, them niggas is foreign, that's why they got attitudes. My bitch is foreign, I'm sexy and boring, I bet she blow all my boobs. Yeah, sure they blow all my boobs. We international. Prostě za mě, jako jo, dobrá jakoby spolupráce, že se prostě pokouší to propojit. Neříkám, že jsem z toho tracku úplně odvařený. To asi ne, no. Refrém mě taky neodvařil, ani jako samotný track, prostě taková pohodovečka. Těším se spíš na ty český feety. Já si myslím, že i ten feat s tím Snoop Doggem, jako jsem zvědavý, jestli jako to tady zboří scénu. Jako spíš si myslím, že ne, ale třeba to překvapí. No vidíme, no. Už tak, jako takhle, brutální je, že prostě bude mít ten feat s tím no to jo, to, komu se jako povedlo jako na posled třeba takový jméno, nikomu ne, nebo jakože někomu... Zajímalo by mě, jak to funguje, no, jestli jako
DJ Víč měl někoho, tyhle nevím. Jo, tak měli tady takový DJ Premier, že jo, to je obrovská no. legenda jako producentská v Americe. A ten byl s Kontrafaktem, ne? No. Nebo něco takového, už ani nevím. Jo, tak určitě jako někdo měl, ale v poslední době, že jo. To jako, to ne, jako poslední, no, v poslední. Smack, ale Smack jako má ty britské, okay, no. no, jako ty nejsou tak, jako není to centrální nebo tak něco. Že není to nějaký mainstream. No, není tam, to. Jo, tak přesně, není tam žádný mainstream. Ten Snoop Dogg je mainstream, prostě to, je, to, už, je... to je jako celebrita celosvětová. No. Raperská, takže od z toho to bude, jako z toho pohledu to bude zajímavý, no. Takže tak. Jinak jako říkám, refren třeba tady ten mě vlastně ten jako Fligo. Úplně, ne, ten Fligo mě neod, jako nějak neodpořil. No, no, no. To asi ne, no, jakože třeba bych chtěl vidět třeba, jak jsme říkali, třeba s nějakým Němcem, nebo tak nějaký feat, třeba ti Čechy. To by mě asi bavilo víc, no, to mě asi bavilo mnohem víc, no, kdybych šel do nějakého Němce přesně. No, no. To by bylo cool. To by bylo tvrdý. Třeba UFO. Klid, jako klid. Ale to je, hej, to by... je obrovský jméno, že jo? To by bylo jako randál, no. To je největší německý jméno vlastně. Větší. No, jasný, no. Je, no. Největší. No, pro. Ten má na fitech Future. Jo, to už, jako je tam Rino, ale takže ten taky ne, ten není, že jo, tak velký. No, není, není. Ale ten Young Huna třeba. Jako UFO mi přijde, že je jako na německé scéně úplně jako kapitola sama. Že prostě ten je světový. A jako nikdy... A ještě vlastně ten? Luciano. Vlastně, no. Teďka. Jo, teď tam. Jo, no. Teďka ale ten UFO, ten mi přijde fakt takový jako na úrovni toho Futura. ASAP a prostě takový jako prostě, že ze sebe dělá tu high class, fakt těžko jako, obálky to... GQ, jo, jakože ten to jede jinak, no, na tom Instagramu, ten fashionej a toto, to prostě za mě jako jiný německý rapper mu nešlape ani na, nebo nešlape na paty, prostě není nikdo jako on v Německu, podle mě. No. A klipík jakože do pohody. Jo, klipík tady k tomu tracku. V New Yorku asi natočenej, no, jak byl asi ten Separ, no. Asi jo, jakože není to teda poznat, ale... No jako asi jo. Asi jo, jo, tak klip tě, jako takhle, takový styl klipu už jsem viděl prostě. Jo, tak... Třeba, jako připomíná mi to trošičku klip od Octaviana. Bet, ne. A ten byl teda lepší, dynamičtější. Tože tam bylo trošku víc jako věcí tam bylo, no, to nebylo jenom, že tam byli jenom oni. Jenom tak chodili, no, toto už prostě, to už tě neuhrane. Toto. Ne, no. Ale jako pěkný. Ne? Jo, v pohodě, v pohodě. Neurazí tě to. Takže tak, doufám, že se ti reakce líbila, jak jsme říkali na začátku, zanech like, subscribe atd. Podporuj nás na Instagramu, máme tady dole v popisku Instagramy, takže budeme se těšit na další reakci a čau. Čus.